Milí přátelé, vítejte u dnešního povídání. Chci se s vámi dnes podělit o téma, které zní na první pohled obyčejně, ale ve skutečnosti v sobě skrývá mnoho zajímavého, totiž o olivovém oleji a o tom, co s naším tělem doopravdy dělá. Možná ho máte doma na kuchyňské lince už léta a používáte ho automaticky, aniž byste přemýšleli, proč je vlastně tak ceněný. Po dnešním poslechu už to budete vědět a možná se na tu obyčejnou lahvičku ve vaší kuchyni podíváte úplně jinýma očima. Vědci už desítky let zkoumají národy, které olivový olej jedí pravidelně, zejména ve Středomoří, a znovu nacházejí podobný vzorec, méně srdečních onemocnění, nižší výskyt některých druhů rakoviny, lepší fungování mozku i ve vyšším věku, zdravější látkovou přeměnu a celkově delší a kvalitnější život. Právě proto se olivový olej stal základním kamenem takzvané středomořské stravy, jednoho z vůbec nejlépe prozkoumaných způsobů stravování na světě. Pojďme se společně podívat, co olej v těle skutečně dělá, jak ho správně používat a taky si upřímně řekneme, jestli opravdu záleží na tom, v jakou denní dobu ho jíte. To je totiž otázka, kterou mi lidé kladou velmi často. Nejprve si ale musíme vyjasnit, o jakém oleji vlastně mluvíme, protože rozdíly mezi lahvičkami v obchodě jsou obrovské. Olivový olej se lisuje z plodů olivovníku. Ten nejkvalitnější druh, který se jmenuje extrapanenský olivový olej, vzniká mechanickým lisováním bez použití tepla a chemikálií a proto si uchovává většinu přirozených látek z plodů. Právě tento druh oleje byl předmětem naprosté většiny výzkumů a nese v sobě nejvíce prospěšných látek. Levnější oleje, které se v obchodě označují jednoduše jako olivový olej nebo olej olivový lehký, prošly během výroby procesy, které z nich řadu cenných látek odstranily. Dají se sice použít k vaření a stále obsahují zdraví prospěšné tuky, ale z hlediska výživy to už není totéž. Když tedy dnes mluvím o přínosech olivového oleje, mám na mysli hlavně ten extrapanenský. Pokud si olej kupujete kvůli zdraví, hledejte na etiketě slova extrapanenský, pokud možno i datum sklizně, a raději sáhněte po lahvi z tmavého skla než po čirém skle nebo plastu. Světlo totiž ty cenné látky postupně ničí. A teď se pojďme podívat, co všechno takový kvalitní olej v našem těle dokáže. Tou první a možná nejznámější věcí je podpora zdraví srdce a cév. Olivový olej je bohatý na takzvané mononenasycené tuky, především na kyselinu olejovou. Tyto tuky podle výzkumů pomáhají zlepšovat hladiny cholesterolu, snižují takzvaný špatný cholesterol LDL a přitom nesnižují, ba naopak podporují ten ochranný dobrý cholesterol HDL. Ale přínos pro srdce tím nekončí. Olej obsahuje také rostlinné látky zvané polyfenoly, mezi nimi jednu se zajímavým názvem oleokantal, která má protizánětlivé účinky podobné, i když mnohem mírnější, jako některé běžné léky proti bolesti a zánětu. A chronický, dlouhodobý zánět v těle je jednou z hlavních příčin srdečních a cévních onemocnění. Velký a rozsáhlý španělský výzkum, který provázel tisíce lidí po několik let a je znám pod zkratkou Predimed, ukázal, že lidé, kteří jedli středomořskou stravu doplněnou o dostatek olivového oleje, měli výrazně nižší počet infarktů a mozkových příhod než ti, kdo drželi klasickou nízkotučnou dietu. Tyto výsledky byly natolik přesvědčivé, že ovlivnily doporučení pro zdravé stravování v mnoha zemích světa. Pokud tedy máte problémy se srdcem nebo je u vás vyšší riziko, používání kvalitního olivového oleje jako hlavního tuku při vaření patří mezi opatření, za kterými skutečně stojí solidní věda. Druhou oblastí je pomoc s hladinou cukru v krvi. To je důležité zejména pro lidi s cukrovkou druhého typu nebo pro ty, kdo mají zvýšené riziko. Ukázalo se, že jídla připravená s olivovým olejem způsobují menší a pozvolnější vzestup cukru v krvi po jídle než jídla připravená s jinými tuky, zvláště s levnými rafinovanými rostlinnými oleji. Proč tomu tak je? Mononenasycené tuky zpomalují vyprazňování žaludku, takže se sacharidy z jídla vstřebávají pomaleji a plynuleji. Polyfenoly navíc dlouhodobě pomáhají tělu lépe reagovat na inzulín. Pro každého, kdo hlídá cukr v krvi,
Patří tedy kvalitní olivový olej mezi ty nejlepší volby tuku do kuchyně. Třetí oblastí, která je v posledních letech čím dál zajímavější, je podpora mozku a paměti. Výzkumy ukazují, že lidé, kteří pravidelně jedí olivový olej, mají nižší výskyt zhoršování paměti ve stáří i nižší výskyt Alzheimerovy choroby ve srovnání s lidmi, kteří jedí jiné druhy tuků. Vysvětlení je zřejmě opět v protizánětlivých účincích, které chrání mozek před dlouhodobým drážděním. Některé studie dokonce naznačují, že látky z olivového oleje mohou pomáhat mozku zbavovat se škodlivých bílkovin, které se hromadí právě u Alzheimerovy choroby. A samozřejmě platí i to, že zdravé srdce a cévy znamenají lepší prokrvení mozku, a to je pro jeho fungování naprosto zásadní. Pokud přemýšlíte o tom, jak si dlouhodobě uchovat bystrou mysl, zvlášť pokud se demence vyskytla ve vaší rodině, patří olivový olej mezi stravovací volby s opravdu silnou vědeckou podporou. Čtvrtá oblast se týká ochrany před některými druhy rakoviny. Výzkumy naznačují, že pravidelná konzumace olivového oleje, zejména toho extrapanenského, může souviset s nižším rizikem některých nádorových onemocnění, například rakoviny prsu nebo tlustého střeva. Nejvíce důkazů máme právě u rakoviny prsu, kde se u žen konzumujících olivový olej pravidelně ukázalo výrazně nižší riziko onemocnění. Vysvětlením jsou opět protizánětlivé účinky, dále antioxidační vlastnosti polyfenolů a možná i přímý vliv některých látek na buňky. Věda v této oblasti stále pokračuje a přesné mechanismy se teprve dolaďují, ale celkový obraz je natolik jednotný, že se olivový olej dnes běžně řadí mezi stravovací složky, které pomáhají snižovat riziko rakoviny. Pátá oblast se týká trávení. Olivový olej podporuje tvorbu žluči, která je potřebná pro trávení tuků. U některých lidí má mírný projímavý účinek, což pomáhá s pravidelností, a látky v oleji zřejmě prospívají i sliznici střev a rovnováze prospěšných bakterií v trávicím traktu. Pokud trpíte chronickou zácpou, lžíce až 2 olivového oleje denně bývá používána jako jemný a přirozený pomocník. U pálení žáhy je to individuálnější. Někomu olej pomůže, jinému naopak tuk obecně příznaky zhorší. Jako u většiny věcí ve výživě, tady hodně záleží na tom, jak na to reaguje právě vaše tělo. Šestá oblast je podpora kloubů a snížení celkového zánětu v těle. Protizánětlivé látky z olivového oleje, hlavně již zmíněný oleokantal, byly zkoumány u lidí trpících revmatoidní artritidou, osteoartrózou a dalšími zánětlivými potížemi. A u těch, kdo měli ve stravě pravidelně kvalitní olivový olej, se ukázalo zlepšení potíží. Účinek rozhodně není tak silný jako u léků proti zánětu a olivový olej v žádném případě nenahrazuje léčbu předepsanou vaším lékařem. Ale jako součást celkově protizánětlivého způsobu stravování přispívá k tomu, že se v těle snižuje takzvaný tichý, pozadí probíhající zánět, který ovlivňuje mnoho oblastí zdraví. Sedmá oblast možná některé z vás překvapí. Je to podpora zdravé hmotnosti. Olivový olej má totiž hodně kalorií, jedna polévková lžíce jich obsahuje zhruba 120 a proto se dlouho předpokládalo, že cokoliv tak kalorického musí škodit postavě. Výzkumy ale ukazují jiný obrázek. Lidé, kteří drží středomořský způsob stravování bohatý na olivový olej, obvykle nepřibírají a často mají lepší výsledky ve hmotnosti než ti, kdo jedí nízkotučně. Vysvětlení je hned několik. Olivový olej dobře zasytí, takže lidé pak jedí méně za celý den. Podporuje zdravější metabolismus. A jídla s ním jsou chutnější a uspokojivější, takže méně láká na svačiny a přejídání. To ale neznamená, že ho můžete lít na všechno bez rozmyslu. Znamená to jen, že přiměřené množství olivového oleje jako součást vyvážené stravy rozhodně není nepřítelem vaší váhy, jak se dříve někdy tvrdilo. Osmá oblast se týká pleti a vlasů. Vitamín E a antioxidanty obsažené v olivovém oleji přispívají ke zdraví pokožky. Pravidelná konzumace byla v některých studiích spojena s pružnější pletí a méně viditelnými známkami stárnutí kůže. Zdravé tuky ve stravě totiž hydratují pokožku zevnitř způsobem, který žádný krém zvenku plně nenahradí.
Někteří lidé si olivový olej dávají i přímo na pokožku nebo vlasy a tahle tradice má ve středomořských zemích dlouhou historii. Důkazů o vnějším používání je méně než o jezení, ale pro většinu lidí je občasné použití na pokožku neškodné a může přinést určitý užitek. 9., méně známá oblast, je podpora zdraví kostí. Výzkumy naznačují, že pravidelná konzumace olivového oleje souvisí s vyšší hustotou kostí a nižším rizikem zlomenin, zejména u starších lidí. Přesný mechanismus ještě není zcela objasněný, ale zřejmě v tom hrají roli jak protizánětlivé účinky, tak možná i přímý vliv na kostní tkáň. Pro starší dospělé, obzvlášť pro ženy s rizikem řídnutí kostí, je pravidelné používání olivového oleje jako součásti středomořské stravy jedním z drobných, ale užitečných příspěvků k dlouhodobému zdraví kostí. A 10. oblast se týká celkové pohody a kvality života. Pravidelné používání olivového oleje jako součásti promyšlené stravy přispívá k tomu celkovému stavu srdce, cév a metabolismu, který podporuje i lepší spánek, více energie, lepší náladu a celkově vyšší kvalitu života. Lidé, kteří jedí středomořským způsobem, obvykle hodnotí své zdraví i svoje jídlo mnohem spokojeněji, a ten každodenní rituál vaření s dobrým olejem je součástí širšího vztahu k jídlu a k péči o sebe sama. A teď k té otázce, kterou mi lidé pokládají opravdu často, jestli záleží na tom, v jakou dobu olej jíme, třeba večer před spaním. V některých kulturách je zvykem dát si před spaním lžíci olivového oleje a řada lidí na to nedá dopustit, ať už kvůli trávení, spánku nebo celkové pohodě. Musím být ale k vám upřímný. Konkrétní vědecké důkazy o tom, že olej podávaný právě večer má nějaké zvláštní, jedinečné účinky oproti kterékoliv jiné denní době, jsou velmi omezené. Všechny přínosy, o kterých jsme dnes mluvili, pocházejí z pravidelného, dlouhodobého užívání jako součásti celkové stravy, ne z konkrétní hodiny. Pokud vám lžička olivového oleje před spaním dělá dobře a stala se pro vás příjemným večerním rituálem, není na tom nic špatného a klidně u toho zůstaňte, může vám to pomoci s trávením nebo prostě přinášet ten dobrý pocit z péče o sebe před spaním. Jen bych vás nerad uváděl v omyl tvrzením, že se v tu večerní hodinu děje nějaká zvláštní magie. Důležité je hlavně to, že olej pravidelně a s rozumem používáte ve svém jídelníčku. Hodina dne je tady vedlejší. Pojďme se teď podívat, jak olivový olej v kuchyni používat správně, protože praktické rady jsou tu stejně důležité jako teorie. Při vaření se dá extra panenský olivový olej použít na naprostou většinu způsobů přípravy, se kterými se doma běžně setkáte. Koluje mýtus, že se olivový olej nesmí zahřívat, protože prý má nízký bod kouření. Novější zjištění ale ukazují, že extra panenský olivový olej je při zahřívání docela stabilní a jeho bod kouření je dostatečně vysoký pro běžné dušení, pečení i restování zeleniny. Klidně ho tedy používejte na osmahnutí zeleniny, na pečení masa, do marinád i na závěrečné pokapání hotového jídla těsně před podáváním. Jen u opravdu vysokých teplot, třeba při smažení ve velkém množství tuku, se hodí spíš levnější olej nebo olej s vyšším bodem kouření. Do salátů a syrových pokrmů se naplno projeví chuť kvalitního extra panenského oleje. Obyčejný salát z čerstvé zeleniny, trocha kvalitního oleje, kapka octa nebo citronu a špetka soli, to je jedna z velkých radostí u stolu. Na dohotovení pokrmů, tedy pokapání polévky, grilovaného masa, zeleniny nebo chleba čerstvým olejem, vynikne chuť i ty cenné polyfenoly, kterých je v nezahřátém oleji nejvíc. A pokud chcete olej jíst přímo, tak jako se to dělá tradičně po lžících, sáhněte po tom nejkvalitnějším, co máte. Chuť by měla být výrazná a mírně pikantní, štiplavá v krku, to je totiž právě známka přítomnosti těch prospěšných polyfenolů. Ještě pár praktických rad na závěr této části. Kvalita je opravdu klíčová. Na trhu s olivovým olejem se bohužel objevuje spousta špatně označených nebo znehodnocených výrobků. Hledejte olej od důvěryhodných výrobců v tmavé skleněné lahvi s datem sklizně nebo minimální trvanlivostí, které naznačuje čerstvost.
Levné výrobky v čirém skle nebo plastu, hlavně bez uvedeného původu, bývají většinou horší kvality. Skladování má taky svůj význam. Olej uchovávejte na chladném a tmavém místě, teplo a světlo, totiž postupně ničí cenné látky i chuť. Neschovávejte ho hned vedle sporáku, kde teplo urychluje jeho kažení. Množství taky hraje roli. Olej je sice zdravý, ale je i vydatný na kalorie. Lžíce až 2 denně v jídle, na vaření i na dochucení je naprosto v pořádku. Nemusíte a ani byste neměli polévat každé jídlo celými hrnky oleje. Jde o rozumné, pravidelné používání. A nakonec platí, že olivový olej je jen jedním kouskem skládačky zdravého stravování. Nejlépe funguje jako součást celkového jídelníčku, který zahrnuje zeleninu, ovoce, celozrnné výrobky, luštěniny, ryby a další potraviny typické pro středomořský způsob stravování. Sám o sobě, uprostřed jinak nezdravé stravy, olivový olej ty velké přínosy, které vidíme u středomořských národů, nepřinese. Než skončíme, chci vám ale ještě říct něco důležitého a upřímného. Přínosy olivového oleje jsou skutečné a dobře doložené vědou. Pocházejí ale z pravidelného, rozumného používání jako součásti celkově zdravé stravy, ne z jedné jediné dávky nebo z nějakého kouzelného rituálu. Národy ve Středomoří, jejichž zdraví inspirovalo tolik výzkumů, přece nejedí jenom olivový olej. Žijí celkově jinak. Hodně se hýbou, tráví čas s rodinou a přáteli, jedí čerstvou zeleninu a ryby, méně zpracovaných potravin a k jídlu obecně přistupují s rozvahou. Pokud byste si do jinak stále stejného jídelníčku plného polotovarů, sladkých limonád a nedostatku zeleniny jen přidali olivový olej jako hlavní tuk, výsledky rozhodně nebudou stejné. Olivový olej je součástí celého vzorce chování a právě ten vzorec přináší dobré výsledky, ne olej sám o sobě. To je ostatně poselství, se kterým vás chci dnes nechat. Ve výživě neexistují žádné zkratky, ani zázračné potraviny. Existují ale potraviny, které nám při rozumném a pravidelném používání pomáhají k lepšímu zdraví v čase a olivový olej mezi ně bezesporu patří. Vzorec chování kolem něj je jedním z nejlépe podložených ve výživové vědě vůbec. Lidé ve Středomoří nedosáhli svého zdraví žádnými zázračnými zákroky ani drahou léčbou. Vařili s olivovým olejem, protože s ním vařili už jejich babičky. Jedli zeleninu, ryby a luštěniny, protože to byly potraviny jejich kraje. Jídlo sdíleli s rodinou, protože tak se odjakživa jedlo. A hodně chodili pěšky, protože tak se odjakživa chodilo z místa na místo. Ponaučení pro nás není, že se musíme stát Středomořany. Ponaučení je, že tiché každodenní volby zdravého života, opakované poctivě rok co rok, tvoří základ výsledků, které žádný lék sám o sobě nedokáže plně nahradit. Olivový olej je jednou z těch tichých každodenních voleb a zařadit si ho do kuchyně jako stálého společníka je jedním malým způsobem, jak si do svého vlastního životního příběhu vepsat o něco zdravější kapitolu. Vezměte si tedy z dnešního povídání to hlavní. Pořiďte si láhev kvalitního extra panenského olivového oleje. Použijte ho tento týden při vaření. Pokapejte jim salát. Osmahněte na něm zeleninu. Dochute jim polévku. Udělejte si z něj běžnou součást toho, jak se stravujete. A nechte tuto malou každodenní volbu, ať se stane další nití v tom větším vzoru toho, jak pečujete o tělo, které vás celý život věrně nese. Na závěr ještě jedna důležitá poznámka. Všechno, co jsem vám dnes řekl, slouží ke vzdělání a k lepšímu pochopení potraviny, která byla ve výživové vědě zkoumána velmi podrobně. Každý člověk je jiný a to, co je správné právě pro vás, závisí na vaší osobní situaci. Pokud máte konkrétní zdravotní potíže, alergii na olivy nebo jiné okolnosti, poraďte se o větších změnách jídelníčku se svým lékařem nebo s nutriční poradkyní, která zná celý váš zdravotní obraz. Pokud užíváte léky, které mohou reagovat s tuky ve stravě, například léky, které se musí užívat nalačno, slaďte prosím své stravovací návyky se svým ošetřujícím lékařem.
A pokud se dlouhodobě potýkáte s hmotností, pamatujte, že olivový olej má hodně kalorií a je potřeba ho používat v rozumném množství, ne ho přidávat do jídelníčku bez ohledu na celkový příjem energie. Děkuji vám, že jste se mnou strávili tuto chvíli. Děkuji, že vás zajímá potravina, která lidskému zdraví slouží už tisíce let a která nám ve světle moderního výzkumu stále odhaluje nové a nové přínosy. Pečujte o sebe, vařte s rozmyslem a s láskou a příště se na slyšenou zase těším.